to nezhoří. Hele, víš, když začneš nahrávat nebo streamovat, že to ohně v tu vteřinu vysílá už. Ne vždycky, ono tam je nějaká taková, tak 2-3 vteřiny potom je ještě rezerva, než to se doopravdy začne streamovat. Mimochodem, vítám vás u dalšího streamu, případně videa, podle toho samozřejmě to asi čekujete, na Stardebali, Terrarii. A je tady se mnou samozřejmě Misa zná Rex. Zdravím. Aloha. Rexa prej škrabe trošku v krku, takže Rexi to musí vyjádřit sám. No, škrabe v krku a je takový horko, že škrabe v krku a pokud něco neuvidím, tak si musím ten monitor trochu očistit, jaká je tam mlha. Co? OK. To je to horko. Každopádně, já tady doufám, že to už jenom pojede dneska v pohodě, jako ono ty vedra jsou docela veliký a já, jako měl by se to všechno samozřejmě chladit v podě. Každopádně je mi jasný, že pravděpodobně bude větší šum, protože samozřejmě kompl bude dělat aktuálně bordel, vzhledem k tomu, že se bude snažit uchladit. Jeho do ledničky. Takže to možná bude trošičku horší, hlavně to je v těch dnech, ale mělo by to být jakž tak v pohodě. Tak, my dneska teda konečně už snad se vrhneme na ty mechanický bose a nějaký snad i dokonce porazíme. Včera minulé se taky jedno porazili. Jedno, no, a to je málo, Rexi. Jo, a už nevím, proč se nespomenuje guide. No, proč? Nemá damage. Protože není místo. Mí se zase nepostavila ještě gulag. Jakýho guide to za buzera, on tady včera G nechce. Ach jo. Ne, gay guide, vole! Ale jako chce to. To je ten dá recepty, nebo to je jiný? Jo. Ten co dá recepty, jo? Ne, tady ukazuje ty recepty. To je ten základní. Jo. No, ano. No tak to je zbytečný, máme internet, že jo? Arexa. Ale je potřeba novou flash, jo, třeba. Prosím, už vás asi nic nepotřebujeme už. Tak. Takže co teďka půjdeme jako první udělat, Rexi? Ty jsi takový plánovač, tak to. A, ty jsi mě plánoval, je to tvůj stream. No jo, co se týká tady těch bossů, ty máš to vždycky za pol vikinu, víš, tak já to tak trošku využívám. To já mám poušlu, to je možné. Ale co by si udělal Mega Sharka? No tak já to nemám. Mega Shark. Zavejme ničitele The Destroyera, to je ten červ. No. A ulovíme 5 žraloků, no 5 Shark finů, to jsou ty ploutové. A Egon Gunpar, co ten, ty se dej koupit. A je z toho Mega Shark, který dává v základu 25 damage. A je prostě šance, že ti neveme aimo. A to se vyplatí. Mhm. Já musím vykraštit jaký ty křídla. Jo, aha. No ty by já, my dávám jenom ty harpí ty pěříčka, ne? Právě. A zase křídlo neschánil, protože... No chtěl jsem... Tak ty máš levelacího mounta, ty žádný křídla nepotřebuješ, že? No to jo. Chtěl jsem ohnivý křídlo, ale... Nevím, že jsem štěstí u demonů. No ale bude začíná noc. Drubu. Já to jsem začekal. No. Takže můžeme vyvolat nějaké bose, říkáš. Jo, toho Destroya třeba. Tak můžem. Ale potřebuji ho tanka. Tanka? Jako T90 nebo něco takového? Ne, tebe. Tak já jsem, tak... Uvidíme, co utáhnu, no. Já pokud někdo na tom chatu, někdo chytrej. No, říkte by... Kavino, ani se neozdívej.
Jestli tady jsi teda. Můžete mi prosím vás napsat, od kdy je ten mob, se kterého jsou ty tartošery? Sherry nebo shell. Je prostě ty krovence, co si já ty tarto armor. Jestli to je až po mechanických bosích? Nebo jak? Jo. Tak jenom na to? Ještě ne, ještě světlo. Ještě je světlo? Mhm. Moc to nepřipadne. To nevidíš venku? No když se pojďal z okra, tak jo, ale by si ve hře samozřejmě. A jo, asi. Dobrý. To je na ono, s tím koněm nemůžeš jezdit po laně. Ani stoletím. A jak moc to lítá? To je křídla, jako ti to lítá? Na křídla, no. Kouň se na mapu. No, a teďka, když vyletím. What the fuck? Kdo umřel? Ninga. Nějaký Niga umřel. Co to bylo? Já po to. Co? Co? Proč to je Wolverine? Okay. Nevím. Kdy nebyl žádný event. Ne. Tak zavři dveře aspoň. Zavři dveře? Dveře! Já to pozavírám, no ale... Zavři, ale ne všechny, nemusíš všechny, no ty krajní. Pozavíráme úplně všechny. Pro dobro lidstva, tak. Mhm. Kašu na to, nebojí mi to. Zavřu ty krajní, ale ty krajní jsou zavřený. Ale to je, jdeme na něj. Čekaj, já za tebou. Tak. Jo, červený tým, když tak. Já jsem rád. Jo, očkej. Ale mohli bychom si dát jako poušna na to bossa. Poušna? Ano. Jako nějaké speciální na něj, nebo co? Tady, menšík poušen tady, no. Ne, já se vemu teda. Ne speciální na něj, speciální pro tebe, aby si měl větší damage třeba. Mhm. Ale musí rychle jedno. Myslel nejdeš? No, pak přijdu. Jak pak? Hned? Přesně. Pak přijdu, vyvolejte. Ne, pak teď. Tak teď já dojdu, vyvolejte ho, já tady přemýšlím. Jo, ty přemýšlíš, serva přemýšlení, kurva, pojď. Já vám zrovna křídla, kurva, je serva, serva mám nějaký bose. Ježiši. To zvládnete sami, nepotřebujete. To by upadlo diamant, vole. No. Ale. Co to je, vole? To stačí mi inventářu. Jo. Hoď. Tak vyvolej. Zimuj. Ježišmarja. Tak to vyvolej, ser na něj. A, ok. To je červík trošku větší, než jsem doufal. Jo, to jsi jak čekal nějak menší, jo? No. Ty vězdy padají to, ne? To, co jsem si vzal, to mě to něco psalo. Kam vzal? Nevím, na mysl znašel. Mysl ne? No. Co ty s tím děláš? No, nevím. Něco nic čer? Pojď nahoru. O, kdyby to šlo. Ale jde, všechno jde. Tady. Bacha. Myslíš, že ho nevidím? 200 metrů je červa. No tak kdyby náhodou. O. To děláš ty nebo já, že padají ty hvězdy? Ty. To je skrze náhrdelník, ne? Jo. Hodně dobrý. Mario. Když se zabili Mária a vypadrchám ti. A to prděle. Přežiješ. No moc ani ne, hle. Hej, diamant!
To ti vypadne nebo co? Jo, neumírej. Jako já se o to snažím, ono když na tebe na to útočilo oči a všechno, vole, laser jela mě. Neumírej. Rexy dělej, vole, Rexy dělej, já chcípnu. Ne, dělám co můžu. Tohle asi ty prase. Můžu použít healing? Nemůžu. 20 healthů, já chcípám. Dead. Aha. Přeží. Aha, to jde, pomysl to nové stejně. Výborný, dropl jsem platinu prej. Aha. Kdo tam odkopal za ty dva? Ne, hovno, to je dobrý. Oh! Výborný. Oh, to nečekal. Tohle se nedá, vole. A dá. Au. A nes... A prdě. Pardon. A diamant. A do prdele. A už je téměř dole. Téměř. No, ale platy, no. Takhle by mě to bavilo, když můžu se na místě a bušit do něj, ale... OK, tohle asi nepřijde, člověče. No. Kdo nežije? Já. Tank. Nic se zne? Já chcípnu, já nemám healthy, já nemám nic. Nesmíš. No já chcípnu, když já nemám healthy. To si děláš prdel. Já jsem ještě nemohl si dát. Tak to bych odbyli. Po jednu vteřinu, než jsem Gamels objevil. No umřel Gesinku, správně. Umřel si dnes. Skvělý. To je neskutečný kamarád, říkala jsem, že to vyžrál, prosím tě, já ti děkuju. On mě to hlavně blokl. Ty vole, musíme dát tu sestřičku na tu stranu. Hej, Rexy, za tebou běhá nějaká malá kurva! Zap to! Ty máš nějakou spawnovací to? No, já jsem lidi odbořil, na rozdíl od vás. Já chci to taky! Já chci to taky malýho otroka! Musíš rybařit. To je na ovno. Mě nebaví. Já se jmenuje sestřičku. Já jsem dropal play platinu, viděli jste ho náhodou někde. Mám u sebe. Tak dík no. Tak já jim, výborně lidem. Dík. Já lidem můžu dom. Dom? Co teď, máme ještě nějaký na vyvolání? No. Ale teď ne, už bude ráno. To je málo. Vypadáš samý vězdy, to je luxusní. No, tak asi půjde na žralky, co? Na žralky? Jo, jsme ty shark finny. Jo, tak můžem. No, víš, tak je to zácný. A tady rozhodně teďka nebudu cheatovat. Neužívat bugy. Tak jsme zkraftil ty křídla vůbec v jaké kovadliny. Běj sem a tam a nějakou najdeš. No mě to pro nic nedává. Hm, jo se já se načítuju. Vydržte. Tak. Ne, tak jsem blázen, to není ono. 20. No ne, to vlastně nemáme, ale jsou nějaký jiný od toho náhodou. To by mohlo stačit. Ano, žrolky. Počkej, jdu s tebou. Já jsem taky si umalý otroka. Musíš rybařit. A já jdu na ty ploutve. Prvíš, jak jdou zácný, ty říš, že 98% šance, že ti to padne. No, ale... Já myslím, že ten žralok se moc často neobjevuje. Yeah.
Wow! To je dobrý, vole, u mě hitne tady nějaký neviditelný slime, vole, hnedka padají hvězdy. A to máš... To máš imunitu. No, to ne, ne tak efektivně, jak si mohl vidět. Ale když mi turtle armor, tak budeš imunitní hodně. Vyloženě mě tam dává na pána. Imunitu, no nevím, no. Říkáš, že tady 400 healthu max, no. 500. 500? Ano. A se dá zvýšit jako nějak ještě? Jo. Nějaký má kódama taky, nebo? Ne, Lifefruitem. Lifefruit? Mumie! Padaj hvězdí, dobrý. Jo, na reproduktorech. Nevím, ale mám od někoho zvěnu. To je luxus, jak za tebou letí, vole, takový malý otrůček. To ale něco bylo, viděl jsem na nic. Já nemám rybářský prut, ale Rexy. Já nemám neovnodin. A to je málo. No, no tak, já ti spomínu. Rexy! Máš křídla, ne? No já musím slíct z mauta. Já bych šel dolů, co zapomněl. Ty neumíš plavat? Ty jo. Ne. Aha, tam je konec už mapy. O, to je luxus. Shark! Jde po mně, Rexy zabo! Je mrtvej. Děkuju. To je maso. Medusky. Tady nic není pod to vodou. A sakra. Papra, já umřu. Se topíš? Jo. A skoro taky, dobrý. Nahoru, zrtni. Furt chcípeš? Ne, dobrý. Ne, protože já mám lítacího mounta a můžu vyhrtnout. Tak já taky, jo. A ono to má vyskočí, ale prdě. Ty cheatování, Rexy. Low stick. Takhle se takhle se rybaři, takhle budu rybaři ve stát nevalí, vole, skočím do vody. A pak pomocí křídel vyplavu nahoru. No neskutečný. Žralku, puťa puťa. Puťa puťa žralku. Mhm. Chvíli vydržte. Jo. Co to? Dobrý, jezdičky. Mě pomáhaj. Hej, ale to je fakt luxus. Sice to nemá takový damage? 30 má damage. No a to je na ty potvory, to jim to nic nedělá. Kolik mám už? Dvě platiny. To je málo. Takže to je nebo ani Česka, to je divný. Pod tovorou? No. Ne, no, měl by tam něco. Žralok. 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 Slepej, tyjo. Oh, vzal jsem z něho nic, ne? Já mám. Máme dva, potřebujeme pět. Máš kolik jich máš? Jeden asi, že jo? Nemám nic. No, tak máme tři. Potřebujeme pět, jo, říkáš. Jo. Tak jdeme dál lovit žraloky, no. Krab! A jsi kraba. Už ne. Mohlo to být dobré na Melora. Aha, tak promiň. Já se nemám síť na to.
To je dobré, jak zní pár ty glue sticky. Jsem se jako, že to, že ho vyloženě chytíš a pak se ho dáš na tu. Na tu hudicu. No ano. Jako. A to je jedno. Žralok. Je můj, mám jeden. A možná ještě jeden. Mám nějaký návrhnutý vůbec u sebe. Nemám. A nějakýho psa nebo cokoliv, červa. Počkej, nějakýho psa? Nebo co jsi říkal? Červa. Nebo já... psa teda. Jedno, mám, ale toho ti dávat nebudu. Já jsem moc vtipný dneska nějak. Šmarja Rexy. Ej, krabík. Jirolku, puťa puťa. Medúzka. Ještě musí být asi mimo obrazovku asi. Je, jsou zpět. OK. Hvězdička. Na hvězdičku zfungovat nebude, co? Nebo z hvězdičky respektive. Bože, tady si přítelky nemůžu udělat. Jellyfish. Že nejsou žádný žraloci, Rexy, to je na hovno. Jo, ale ty furt chodíš doprava, doleva, doprava, doleva, doprava. Ale hovno, už jsem byl vlevo. Tak jsem šel potom doprava, chápeš? No, musím se spomenout, pokud to není na očích, jo. Ano, kolik, nejedlo máš tu nesmrtelnost. Já vůbec žádnou nesmrtelnost mám. Vím, že kousnou, tak mě to sebere jeden health, ale jakoby, já vůbec nevím. Jsou to většinou buffy, jo, když tak. Ježišmene, nesašen terrariový kitty, jo, ne. Hází mě to pouze to health regen, který mám klasický, že jo. Ale vyloženě nemám žádnou imunitu. Takže asi tak, no. No. Mě to kecají na ty vikině. A to první možnost je pravděpodobnější. Tak už kecám já, jo. Jo. Increase, ale tady jakoby zvyšuje jako nebo nesmrtelnost. Není to myšlený tak, že pokud bys měl vyloženě něco na nesmrtelnost, že to zvýší tu dobu. A je to myšlený. No dobře, to je Turtle Armor. No to, to potřebujeme, no. No to, no to potřebujeme. Bude ty tři bose. No dva vlastně už. Potřebujeme fakt vyloženě ještě posledního šárka, jo. Jo. Byla ty čtyři. Mhm. Tak jeden je doma. Tři máme. A jo, tak to řeknu Rexy. Co? Že máš jenom dva. Já se řekl, že mám jenom dva. No treasures nearby. Meteorit. Máte to nasranej mrak, vlak taky možná. Ježi, nepůjde doprava, ale doleva teda. To chceš proběhnout celou mapu jenom kvůli tomu, abyste se podělali, a tak jo. Ačkej, já se pornu dom. Máte to zavřený dveře všude, ale dva goldy. Ten kůň je neskutečný. No. Já jsem že vyrobit ani ty normální křídla, tak tak koukám. To je divný, to bys měl. No, já potřebuji jako velký peříčko, mám pouze malý. Ne? Cože? No, tady když píše, potřebuji gigant. Harpy ten, a to já nemám.
To je zajímavý. No, tak mi prostě brotě řekni kde a jak, protože to asi nejde. Když tady pobíhám tam teď si kraftí svých věcí. No, tak vidí si nějaký Jajdovi, kde mu tam rpí křídlo. No, zelený gigant mi tady nenabízí. No, tak to neumíš. Ty, to si až pro ta korupce tak rychle roste. Tak potřeba, jsi tak chytrý, ty vole. Já jsem daleko. No, protože to ani není. Ne! Kurva, až pět tlačítko. Pojď sem, Gamezi, pojď sem, prostě, pojď sem, vole. No. Tak to Rexa fakt zabiju normálně, i je na streamu. Vole. No. Pojď. To je výkraft. Počkej, okaž to. Já, nejde vůbec. A fakt to nemáš. Čeká jsem vrku na Vikinu, ale to by mělo jít. To je fakt jako podezřelý, protože ty máš 35 jako pírek a se offline, což by měl být dostatečný. To je nějaké podezřelé. Ale i tak to by si z toho udělal jenom ty klasický, ne? No tak aspoň nějaký, když ní nemám, ale ono to nejde. Ty potřebuješ to velký pírko, ty malý pírka jsou jenom pouze jako dodatečný. Počkej. Harpy Wings potřebuješ 20 Soul Flight plus jedno Giant Harpy Feather, fakt že jo? A to nevykraftíš. Jsem dal tomu Gavivi a vám to tam nenabízí z toho. To asi bude, počkej, Reg. A Harpy Wings, blablabla. Je 0,5% šance, že to spadne z Harpy. To je málo. To asi vyloženě zabíjet prostě Harpie a doufat, že ti to padne, no. No. To. Tak ti to vrátím. Počkej, ty tady vidíš ty? No už ne, pro na to hrabeš, takovej ty seš. Počkej, jak to tam vrát? Jestli máš 4. Co mám 200 a... No proč to zmizlo, to fuck? LOL, Rex zemřel. No, to jde zvat, jo. Výborný. A už to mizí. Znáš o toho žraloka Rexy? Co myslíš? Má, ty jsi úplně nepoužitelný, ne, a tady máš jeden. Aha, to je zajímavý. Tak nepočkej, ať se narychleji. Ne. Já ser si. Budu mluvit, já se ho ještě vyžádám. To je zajímavé, on to mizí po chvilce, ty gejzíry. Takový rozpozřekový, hodně zabugovaný bych řekl. Je? Tak tady před chvíli, že před hodinou nebyla korupce. Ještě před hodinou. Jo. Já jsem ji vymazal a už tu korupce zase je. Nebo ne korupce, Crimson je už tu zase. To je málo. Až jsem to přemazával. Tak se rozšířila, no. To už se stává. Což to je blok za vteřinu, to je šprdel. Au. Utočí na mě piráňa. Dobrý. Sakra, Rexy, jde podvádění. Bych tam toho chtěl toho posledního mounta, vole. To se těším, až získám. Co je to za mounta? To je takovej robotický hajzl. Taková koule a ty když do toho sedneš, tak za A to může lítat úplně všude, vyloženě to není omezený jakoby v lítání. Myslíš lítací talíř? Nevím jak se to jmenuje. No vypadá to jak lítací talíř. No tak lehce jo, no. To je to, no. Jaký potřeboval? A vyloženě to těží, že jo, že jakoby to vyhodí jako je paprsek a můžeš těžit. Dokonce.
Jak si, já jsem mu vody, co ty? Ale nejdi žrouka. Ale po. A našel jsem něco lepšího. Česko už tam už nic není. Já jsem našel diamant. Myslíš, že je můj? Ne, to není tvůj, já jsem ho našel. A určitě. Pro ty meduzy beru jak prase, vole, co to je? Když jsem to vyřešil, můžu střílet z luku pod vodou? Tak jasný, proč váha? Proč? Ale to se teda pěkně na obro. Co je všude ta korupce? Já se topím, mám se nahoru. Nic nevidím. To je výborný. Tady to nevypadá, že by byl nějaký žralok. Asi připadáme jak v The Sims, prostě s takovou pičovinou nad hlavou. Márek, se ti to vrátím. Se mi nelíbí. A můžeš udělat emerald. Tak. Takový znáček. Proč nosí tady ty Crimson Medusy. Crimson Medusy. No každopádně tady nemáš ani jednoho žraloka. Spavnuje se vůbec, když je to tady nakažený. Asi jo. Asi je málo. Ty kulky, lol. Ej, no nevím, no dalšího bossa. Tady? Teďka netka, tak jo? Ne, teďka ne. Doma. To můžem, jdem dom. Kedy? Ale žralok. Výborný. No, a vyřešeno. A dom. No neskutečný. Jedlo, že jsme to hledali. Co? Jedlo, že jsme to hledali ty žraloky. Hej. Jde den a půl noci. Neskutečný, že? Děkuji ti, Misozne. No není zač, Gamelzy. Tak, počka, tady to tak. Něco opravím. Tak. To, a takže se chci neumírat. Počka, to je program nějaké věci. Počka, tak já vycraftím si to šarda, ne? Nemáš jim, je to Soul of Might. Ten ze stroje, jenom. A to je co? To je málo. Myslíš, že to teďka dáme? To nedáme. No bude muset. Čeká, tak hodím tu healing potion, ty klasický. Jo, že nesouhlas. Tady do ajzlu nepotřebujem. To je podvod, hrát podvod. Neprodáváš něco, co by mě instantě vylečilo? Až úplně... Věci na hovno. Nič. No prodává hýly. Co lekarnice, ukaž to. A jenom hýlu je výborný. Quick heal H. A na co bylo to nastavování, to healování? A na háčku to bylo. No, ale to je normální. Musíš zmačknout. No musíš to zmačknout, no. Ale no, to jde nějak instantně. Mělo by ne. Já nevím vůbec. Myslím, že ne. Quest. Co čaroděj? Taky ho. Brumbal. To je úplně na hovno ty NPCčka, vole. Myslím, že by si měl spálit. Hele, se musíš vycraftit. Jo, to nebylo líto. No.
Já mám healing poušný, já jich mám plno prdel, vole, kolik jsi mi jich hodil? 9. Já mám plno healing poušnu, ale spíš můžu musím mačka furt to háčko, to jde o to. Ne, no, jdeme na to bossa. Co dík? Tak, vyrstiklu, ještě tady máme. Tak to pušťaj. Jo, lepší moment. Šmrra. Mě zase nečítuješ. Prosím tě, není to čítání, dokud to neopraví. Až to opravil, tak je to čítování. Je fičura hry. Fičura. No, mě zase ne. No. Jo. Koho? Let's go. Je, už je skoro ráno, tak dělej. No, tak to nemá smysl, ale tak to mi zapnul, jste to skýpne. Ne, to ještě stíhne prostě. Už čaj. Neskutečný. No to je celkem v pohodě, dokud tady se neobjevil ty oči, vole. Jo, no, myslíš? A ty lasery. A vůbec ten čer. To je neuvěřitelný. Prdele, práce skurvená. Když je nějaký rotačák, tak neřeknu, ale to je tohle fusačko. Už zase po mně. You are dead? Ještě, nebudu mu hýbat, tečko. Dokud si myslel, že neobjeví. Okej. Pacha. Jo, počkej, ho musíme taky zabít, co? No tak jako, bylo by to fajn, počkej, to jsi mu celou dobu jenom hýbal. Ty pičo. Dobrá, jenom uhýbat, dobrá, chápu. Já jsem dole sestrička, co? Jo, vidíš to, my můžeme chodit k ní dolů, vole. Kde je? Tady. No, mě to tady blokuje zrovna ten čer, vole. Dobrý. Čau. Heal, díky moc. A teďka nevím, ona mě nevyhealovala. Jsem to nestih, on mě se tím kousl. Mě vyloženě vyblokoval healování. To je větší. Lizo, heal. Díky, heal, dobrý. Není healování, to je feature hry. Mě se healoval, mysl zna. Nepůjdu, už nemůžu. Tak jako ne, jak nemůžeš? Wow! No tak, když tam je borec, no, to je jedno. Pojď. Oh, fuck. Co to děláte? No nevím, no. Musíme. Já jsem tady vyloženě zablokovaný, já se nemůžu hnout, dobrý už. Tak Rexford je. To je to. Ty prasopse, vole. Epický. Ale trofej. Tak, co máme? Já mám jenom souly jenom. Jo, tak, jen... co já jsem vzal? Já jsem vzal diamant. To je tak všechno. No to zase to máš jenom jeho Rex, vole. Myslel jsem, že to nějaký podezřel, on to vždycky bere Rex, vole. No. Já to byl u toho. Ty jsi dostal pouze 3 Cell of Might, jo? Ne, mám ještě další 29. Tuhle to si vem a vem si Illegal Gun Parts. A kup si, teda. My si vidíme Megašárka. No tak ty jsi mi dělal 3, že jo, a já potřebuji 20 a ty Megašárka, ne? Cože? No, Soul of Might 20. Soul of Might 20, to je švrdel, ne? No, pokud... Na Vikině 25. Podle toho na jaké Vikině? No, Terra Vikině. Terra, tečka. Gamepedia. No to by já věřím, jsi zná spíš Rex, kam se díval, víš? Ten guide, tyjo. Tak, čekaj, já si tady uložím 4. Jak si to vem všechno, potom tady do ty poslední bedny. No, okej. Čekaj, máme tady prosím tě, já potřebuji do banky teď za chvíli jít. Do banky. To se nefunguje. Funguje. Tak se autista.
Mini Shark, že bys koupil Mini Shark, to je na hovno. Mega Shark, ale tak ti hovno úplně. Mini Shark mi hovnu. Protože nejsi range. To by jako potřebuju. Nemáme na rovno bedně třeba. Nemáme, když jsem neviděl, tak jo, pověděl bedně. Tak kde teďka, když máme nekonečno peněz, tak je to jedno, jo. Že je taký finanzor. Takhle se zjistí youtubeři. Takhle, přijdo a píkaj. Děkám, jo. Já samozřejmě, no, přeci takhle to mám, no. Tak třeba u toho, jo, když jsi fakt vyloženě streamer nějaký velký. A pak sedneš a začneš streamovat a hraješ třeba to Agar.io, tak vyloženě ani nemusíš klikat, to jenom hebeš, Míšo. Ale mechanik. Co jsme zase potřebovali? Co ty prodáváš, kámo? Já to byl jsem se, u tebe jsem byl už. Čekaj, bych mohl... Vždyť jenom chodíš s těma zbraněma, slyš. Tony. Tony Stark. Stark? To je chudší, se mi zdá chudá. To asi nebude ten Stark, jak si. A nejsem v tom profesionál. Ten proč neprodává tam čovinu, co potřebuji. Jak to, ty to vždycky projevalo? On prodává jenom večer asi, on. Tak já počkám. Já můžu si dost, že jo. Hovno. Ty NPCčka fakt neprodávají pořádně. To je nějaká zbraň, která to, ale ne, která střílí na stařlý peníze, ne? Se mi zdá nějaká gon Japon. Tak to je. Když máme, nekonečno ty, víš, nekonečno těch peněz. To se je rovná kožeho nábojů. No a tak když ti Gonkoj dala 129 range damage. Co asi chceme? A dá se to, a kde se to dá se jenom dole? Podívat. To mi ten celý vtip právě. Já to vyletím nahoru. Nahovno. A spoustu věcí na hovno, očeká se to hodně do truly. Coin gun. Tak, co tu máme? Potřebuju... Aj, a to je na hovno. To jo, je na hovno. Piráti, vole. Co piráti? Zajímavé. No, že ta coin gun, ty spadný, bych mi ty piráti tady, vole. Svůj atak sem. Oh my god. A jo, hrom na co prodává fakt ten hajzel. No, co ještě mu tady hodíme? Co by ho, co bude dělat teďka? Tohle. Kdo byste jako teďka neudělali skoro nic jako dneska? No neudělali, no. Těžit, o to nemáme nic. Na to nemám výbavu, jo. Já mám na to krumpáč. Co stavět? Stavět? Stavět. No můžem. A jak si vidíš mě? No, jo. Ne, nevidíš. Jo, vidím. Ne, nevidíš. Jo, vidím, až tam jméno. Ale do prdele, čekat. A teď mě vidíš. No, jo, máš já, boty. Borče. Teď mě vidí. Speciální efekty, vole, mě se rovl. Mě prozrazuje. Ale Travel Merchant, co budu potřebovat. Taky. Ale tam došlo. Ujde. Prosím, ať podívej, už tu věc, co potřebuju.
No, co chci teda? Tiger skin, zebra skin, vole. Tiger skin? No. Kamezi, uhni. Jojo, 54 a tady nejsou vůbec. Mě nevidíš. Uhni, vole, no a hura. Red Block Platform, co je tohle? Lifeform Analyzer. Hovno, to chcou. Ukaž to. Jo, to potřebujeme. To budeme potřebovat, až budeme chtít... Až budeme chtít... Nějaký speciální monstro. Že? Rare creatures nearby. Co jsou vzácný jako ty? Co to je za potvory ty vzácný? Co se běžně asi nevyskytuje třeba. No a jako dává to, já nevím, třeba větší peníze, nebo jsou z toho speciální věci, nebo co? No jsou z toho materiály, které potřebují na crafting. Lepší jak boty, že? Myslel jsi ne? No ano. To je neuvěřitelný. Čekáme na noc, tak to budeme dělat, že jsme tady jezdí. Jsme tady jezdí pomocí kabelů. To je skutečný. Grapplingu. A ty hellblady jim se plejtvat. Neplejtvat? Jo. Jo, či jo, pane. Zdejmě, kde mají být speciální monstro v... Šišmaré, v tom. Ani nevím už. Ok. Až nevím, jestli jsou po všech třech mechanických bosech, nebo po planteře, nevím. No, já se taky myslím, myslím, že ne. Jo. Tak co, furt budeme čekat na noc, nebo jak to teďka uděláme? No, čekáme čekat na noc, nemusíte. A ne, já nevím, co dělat. Těžit, co chceš těžit? Můžete vydělávat, já nevím, založit rodinu. Teď myslím, že ty furt nemáš pořešený ty křídla, ne? No tak, no, tak já to neudělám nijak, to bych... Tak to chci dělat, to bych potřeboval nahoru, buď vole farmit, vole. Tak já jdu na Arpie. Já jdu nahoru. Ale taky nahoru, jo. Taku nebude ta noc, tady je tím. Jako tady je noc, no. Zdravím Rexa. Slováku, ta Rexy, zdravíte Slovák. Ahoj. Ahoj Slováku. Zase věn. Neuvěřitelný, tady jde zabít pořádně. Ahoj Benny. This is in the bottle. Yiling! Co byl tak výborný. Posplantera, to je malu? To je slunko nebo měsíc, myslíš? Co? Tohle, to si moc svítí, to bude slunko. Výborný. Baka, zlec zora. Jej. Jaký potřeboval jsi nějakou střelnou zbraň? Nemůžeš být univerzální, nemůžeš, prostě nemůžeš být univerzální asi úplně na piču, ale potom. Tak asi budeme, že? Asi budeme univerzální kamerzy. Asi budeme univerzální, bude. Meledemi a Ranger. Bacha. Plus mága. Ale to nejde, všechno tři dohromady. Ne, to všechno, když se chce. No ano, ano jde, ale nemáš takový dobrý damage. No vadí, ale jde to. No to vadí, jo. Ale já nechci být dobrý, nestačí být dobrý damage. No to je málo. Vene, kaště. Ah, slow of light.
co se bude streamovat po zítra, nevím. Stardevali. Možná, nevím. Opadá. Spojali si, náhodou nepadlo, ale pochybu o tom. Ha. Tak, co máme? Máme pouze, mám jenom ty normální peříčka. Musíme znovu. Jako jestli máš 0,5% šanci, že ti to padne z té arpy, jako to tak budeme hodně dlouho. Víte, že jde udělat... Ne. Já nevím, třeba křídla, které jsou z mojich peříček. Jo, tak mi ukáž jaký, prosím tě, mě to fakt zajímá. To nešlo, my se tam zkoušeli dát nějaký ty peříčka, nešlo to. No, Monika potřebuje 25 na speciální crafting toho. Mě by to Vikina zase mi zase odpovídala. Nic to je takového, není Roxy. Ty zase lžeš. Já lžu. To no, prosím tě vzal, to mrzí je ten sol, mohl bys tam přiletět a vzít ho. No ty vole. Mamo. Mamo. Dobrý. Já ti ků. Jako mě snažil prostě jsem se, víš. Čekaj, že letím odsaď na ten ostrov, asi ne, co? Arpě. Hovno, doletím. Co tam je? To že je vyžraný, Rexy! No já tam byl, no. Ty to víš? No nevím to. Já si ti to říkal dokonce. No jako kdyby tě někdy poslouchal. No právě. Není tady kavý. Neviděl jsem ho aspoň teda. To je prdele, jsem se chtěl co tam je v té česce. Ty jsi takhle vyžral, Rexy. Zás, jako vždycky všechno. Já prosím tě. Dobře, přijde tím dřív mele, že jo? No, samozřejmě. Ale ty jsi ten, kdo má ten server uložen. No, právě. Tak jenom řeknu a já otevřu. Furt mám jenom malý peříčka. To je spousta si na cheatu, to se ani jenom nezjistí. Že nikomu to neřeknem a... Teďko to neřeknem, já jsem jim nějaký legendary crew za to, na konci týdno se nikdo nezná tuhle hru, tak... Hele... Ty tajný, ale vybojářský. Soul of Blood. Ježišku se králík po mě jde. Po tobě je králík? Judy? Ne. Ne, to nebo se jak po tobě. Právě že nejde. Soul of Blind. Jo, bavě okrom, aham. Ty to malinký králíček, proč to bys jim dělal? Co to čin znejí, hele? To je jenom čistě moje záležitost. Vlastně po to, že jaký video bych se rád fakt podíval, teda. To možná ani nechceš vidět. No, to je, možná bych na to něco našel. No, nějaký horor, takový. Ono už je noc, ne? No, ale jsem si taky už to koupil. A jo, tak to jo. Ale ukaž to mi ještěka. Vyjme dal. Ty vole, to je jenom konzole. Jsem? Ty vole, to je jenom konzolová verze, to těch křídel, aha. Jako těch, z těch jednoduchých peříček, jo? Jo. To je na hovno. To mají spíš debilně napsaný. Wee. Je, co tady dělá zomba? Tady jsou zombici v téhle hře. No. To je úplně všechno. Harpie. Červy. Zombíci. Drak z nekonečného příběhu. Jo, no. Mamuti. No, co? Tak ty jsi tady ještě neviděl. Ne, tak to je špatná, že jsem mamutí. Šavlou zuby tygří a tak, no.
Když mě jde v tom chatu, tak jaký u vás horku? Určitě příšerný, že jo? To na to se ani nemusíš ptát. Ani ne. Já jsem se před půl hodinou sprchoval, nebo před hodinou teda. A jsem se spocený. Nebo jsi furt ještě jenom mokrej. Utíral se, když se to sprchoval, nebo? Tak ne, no. Tak to musím zrovna fakt. Jo, no, to je pravda. Mám hard banner, to si vždycky přál. No, já mám akorát 9 křídel. To je málo. 9 křídel, výborný, já nemám žádný křídlo, ale to fakt 9, výborný, fakt děkuju. Hej, mám jenom 9, je mi to líto. Díje se rozdělí normálně. Jo, Slováku, tady ten určitě asi zablokuje, nebo já nevím. Ale... Borec si udělal několik účtů a začal mi z nich lajkovat videa a psát mi pod těma různýma účtama pod videa. Jo, viděl jsem. Tak jsem tak nabádal včera. No jsem říkal, že to fakt udělal. Jseš na internetu. A já se zapomněl. A nevím. Co o fiku nevím. Sumary, zdravím tě, čo bude zítra mohl by být. Já nevím, ale Rex je dneska nějaký nemocinký, takže. No, ale já jim zítra se nejdemo ani moc pořádně. Cože co? Já bych zítra se nejdemo pořádně ani nebo. Mám něco jiného. A jo, ty máš vlastně soráč. Já jsem zapomněl. A je fajn fietr. Vampírko. Ohnivý. Hovno, fakt? Jo. Tak myslel jsem si můj dělat ohnivý křídla. A co je, já jsem tady všechno hledám a moc to z toho, bro. A my tady děláme co, vole, asi? Drapeme se v řití, ne, vole? Jo. No tak to možná taky, ale to neznamená, že nic neděláme. No, čím jsi sehnal já? To první pírko, to jsem sehnal já. A z čeho ti to padlo vůbec? Z Diablo. Z toho novýho. Novýho Diabla. Jo. Hej, jedno. Mám další magmasu, jestli by si někdo chtěl udělat zase další. Jo, počkej, ten Fire Gauntlet, jak se dělá vůbec, už ani nevím. Já si novou flash. A Newfiku, já taky chodím do práce, já taky vyloženě, pokud to nebudem nějak protahovat, třeba kdyby jsme to fakt hodili v tu nedělu, tak já myslím, že to bude v pohodě. Pokud vyloženě do školy nestáváš ve 4, tak... To je moje. To je tvoje, jo. Jo. Si to nech. No počkej, tak hodíš místo toho to pírko nebo ne? Jo, to byl o flash. No tak to se musíme tady snažit potom. Oh. Jo, budete se snažit furt. To se vůbec nemusíme snažit potom. Jo, musíte. Já se snažím. Tak, tohle hodím do bedny. Ach, teďka, kam je pírka? Už tam nechal ten. Ale Summoner Emblem mi padl. To je budík. Výborný. A moment, tady vám máme. Bordel. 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 A dejte mi to zase. Jak mod byl? Co? Srát to. Tak. Srdečně. Tak si to klidně nech to pírko, jestli ho chceš. Já ti ho na tě nenutí, abys měl dávat. Ajík.
Mě to jedno, já mám kam asi poslednou stránku, tam si vezmu, vole, pěříček, klik ruchy, je to jedno. To je skončí stream, už je moje. Uvidíme Newfiku, uvidíme, každopádně určitě to ohlásím, jestliže to bude, jestliže bude stream s fandama zítra nebo v nedělu, každopádně jestliže zítra bude mít Rex čas, tak stejně se nehneme, protože ono to je server. Takže vyloženě to asi potom budeme se přesunout na tu nedělu, no. Leda, Rexy, ty nemáš do kdy čas? Zítra. 8, 9, asi přesně, nevím. A jo, podle toho, že? A tak... To je na hovno, no, to je na hovno. Už je pozdě. A mohli by, ukažte, jo? To by se hodil. Mega šerka. By se hodili to... stream až o 10 večer. Jo, co tady máš? Hovno. Not bad, jako. Jako hodně not bad. Dává to dobrý damage. Okay. Já jsem se vzít ty potky. Jak si ti to vymazalo, Slováku? A dívej se, že ti to nevymazalo tak kompletně, no ale... No nic, no, jako máme za sebou hodinku, teďka už asi na žádného bose nepůjdem. Jsme udělali nic, jsme neudělali. O, takhle, tak kdyby se hodili streama třeba zítra o 10, já to nevím, podle toho, když se Rex vrátí, že jo, tady bych šel. Co, ne, že se to zblázen, už ne. By si to už půjdeš spínkat, že? Ne, to je zblázen na 10, zblázen. No tak proč ne? Zblázen. No tak v neděli zase je to na hovno, protože to vyloženě druhý den stává, že jo. A pokud bych se to chtěl třeba udělat delší, tak nemůžem. Hele, uvidíme, já to když tak ohlásím samozřejmě všechno na YouTubeku, takže jak se domluvíme, to potom všechno řeknu. Každopádně tenhle stream asi ukončíme teda, dneska se to zase moc neudělali. No nic, skoro. Každopádně, díky všem, co jste sem dneska přišli, jak jsem říkal, zbytek všechno ohlásím, takže uvidíme. A. Případně by mohl třeba zítra padnout jiný stream, kdyby ten Rex nebyl, tak třeba něco jiného. A no. To se samozřejmě uvidí a teda si bych musel rozhodnout co, protože GTAčko už taky není ono. Vyloženě by se uvidělo, takže jo, takže když tak se mějte a zítra když tak čau. Ahoj.